Takže ja vás vítam. Trochu som sa hrabal v nejakých starých DVDčkách a CDčkách. To sú tie také disky, kde sa už používajú na plašenie holubov. A našiel som tam nejaké DVDčko s názvom Karosa. Takže ma tak napadlo, že by som to mohol sfuknúť aj na YouTube. Pokiaľ to niekto niekedy nevidel, tak prajem príjemné pozeranie. Dvanáctého srpna roku 2002 byla v areálu společnosti Karosa ve Vysokém Mýtě slavnostně otevřena rekonstruovaná montážní linka. Vyvrcholila tak dva roky trvající celková rekonstrukce výrobních provozů. Od roku 1970 vyráběla Karosa autobusy panelovým způsobem. Po svaření byly jednotlivé panely olakovány do konečné podoby a potom byla na montážní lince provedena kompletace. Na pracovištích svařovny se provádí základní sestavení skeletů. Základ skeletu je svařen z uzavřených profilů čtvercového nebo obdélníkového průřezu a potažen ferozinkovým plechem o síle 1 mm. Sváření samo se provádí v ochranné atmosféře CO2. Profily, které jsou předem uvnitř upraveny fosfátováním pro další úpravu v kataforéze, se sváří v zakládacích přípravcích. Tím je zaručena vysoká přesnost svařených celků. Svařené celky, rošt, levý a pravý bok a střecha jsou sestaveny do skeletu a ten je přesunut do lakovny. Doprava mezi jednotlivými pracovišti je řešena pomocí pozemních přesuven. Základním pracovištěm lakovny je kataforéza, kde je skelet ponořen do kataforetické lázně. Kataforetická vana má objem 300 krychlových metrů, je 18 metrů dlouhá, 3,5 metrů široká a hluboká přes 4 metry. Následuje nástřik karoserie a přilepení bočních plechových pásů ke skeletu. Tato technologie zajišťuje kvalitní ošetření a protikorozní ochranu spojení plechů a profilů. Technologie lepení bočních plechových pásů je novinkou, která se používá při stavbě autobusů u všech předních světových výrobců. Zaručuje vysokou pevnost spojení a zabraňuje deformaci bočních plechů. Nalakovaný skelet je na začátku montážní linky přeložen na speciální dopravníky, na nich se pohybuje po celé délce montážní linky. V první fázi montáže je vybavován vnitřek karoserie, montována podlaha a výbava střechy a je provedeno zasklení karoserie. Boční i zadní okna autobusu jsou do karoserie vlepena. Bylo tak dosaženo zvýšení tuhosti karoserie a zlepšení jízdních vlastností vozidla, například snížení aerodynamického hluku. Další fází je montáž mechanických součástí a pohonné jednotky. Montují se přední a zadní náprava a motor společně s převodovkou. Aby byly zajištěny optimální podmínky pracovníků, je tato montáž prováděna na zvednutém autobusu. Kromě pracovního pohodlí a bezpečnosti práce, přispívá tento způsob také ke kvalitě prováděných prací. Do takto vybavené karoserie jsou následně namontovány sedačky. Plně vybavený autobus je naplněn pohonnými hmotami a opouští výrobní linku. Na diagnostickém pracovišti jej nyní čeká seřízení a kontrola mechanických součástí. Zdravím.
Před předáním do expedice však musí ještě absolvovat takzvané dokončení, dočištění, odstranění drobných nedostatků a také test v mycí kabině, kde je autobus po dobu 20 minut intenzivně oplachován tlakovou vodou ze všech směrů a je tak prověřována těsnost karoserie. Univerzálnost montážní linky navíc umožňuje vyrábět autobusy délky od 7 do 15 metrů. Kapacita nové montážní linky se zvýšila na 8 vozů v jedné směně oproti 6 vozům na staré montážní lince. Z hlediska produkce je tedy závod po rekonstrukci koncipován na možnost vyrobit 2500 autobusů ročně.